Petr Sobotka v Techmanie Science Centru v Plzni. Petře, hezké odpoledne. Hezké odpoledne. Já se právě nacházím tady uprostřed mýdlové bubliny veliké a dívám se na okolní svět. Jsem v Techmanii, samozřejmě ne sám, je tady spousta dní. Já bych tam na začátek připomněl pár informací z života Žila Verna, že mě opravdu někdy brán jako divné vynálezce, ale ve skutečnosti žádný vynález patentovaný nemá. On ní to brán psal, ale velice dobře. Narodil se ve Francii, bylo to městě Nán, 8. února 1828. Za svůj život napsal 63 románů a je snažit, že začal psát na ně ve vyšším věku, kdyby začal psát ještě dříve, ty romány mohlo úplně víc. Vycházeli v letech 1863 až 1919, když se podíváte na to umrý, protože to je 1905, takže vlastně řada románů vyšla po jeho smrti. Můžete se položit otázku, jak je to možné. Na údajně je to proto, že těch románů život takový plně spisovatel, když ho dělal vlastně zásobu. A my kdyby zemřel, tak se to prostě nevydával. Ale většina odborníků se shoduje, že pozdější romány v podstatě nepsal on, ale jeho syn. To se těžko někdo zjíme, to já se ale nebudu zabývat nějakými spekulacemi, my si rozebereme pěkně jeho tvorbu. Tady je 8 románů, které jsme v Meteoru rozebírali tou formou, že jsem zkrátka poslal odborníkům vybrané pasáže z těch románů, aby se k tomu vyjádřil, jestli to ještě platí, co ten Verne psal, že to ty své romány psal před spoustou let, před 120-150 roky, to je strašně dávná doba. Když to dneska čtete, tak jestli náhodou už není známáte tak zastaralé informace, že to jsou úplně smysly třeba. A nebo naopak ve své době psal něco, co bylo v jeho době